Byl to hezký zápas, musím říct, nahoru dolů. Slávě samozřejmě byla víc na balónu, ale my jsme si v týdnu řekli, že to bude hlavně o nás, jak se vlastně zlepšíme v komunikaci a bojovnosti jeden za druhého, což myslím, že jsme jako prokázali a dřeli jsme, až co to šlo vlastně do umření. A dostali jsme gola z penalty na 2-1, která těžko říct, jaká byla, ale pak jsme to tou bojovností a tím týmovým duchem zvládli a vyrovnali jsme na 2-2, za což jsem moc vděčný. Dobrý den, Lukáši, gratuluju k výkonu i k bodu, tak jak chutná gol do sítě Slávě, do vlastně týmu, který vás vychoval? Chutná zajímavě. Bylo to po tribunu Sever, což jsem si vždycky v dětství přál, pod ní dát gola a teď jsem ho sice dále v jiném drezu, ale ne, bylo to prostě teď bojuju za Liberec, bylo to proti Slávě, bylo to pro ně speciální utkání a můžu říct, že jsem to maximálně pro sebe okořenil gólem, který pro nás byl vlastně, znamenal bod na konci, takže jsem za to vděčný. Byl jste hned rozhodnutý, že nebudete slavit, protože v těch emocích možná to člověk tolik neovlivní? Tak rozhodnutý jsem nebyl, dokonce včera večer jsem nějak nad tím přemýšlel, co udělám, kdybych dal góla, ale ustál jsem to a pak jsem si tak jako říkal vlastně, že pro mě to bylo takový přirozený, protože jsem tam vyrůstal ve Slávii, takže pro mě bylo přirozený ten gól neslavit a jenom to nějak prožít vlastně uvnitř, že jsem byl rád, že jsem dal góla, ale projevit nějakou tu úctu k tomu týmu, který mě vychoval. Ten zápas byl hodně emotivní, tak jaké byly ty souboje ve středu hřiště? Bylo to hodně na ostří nože? Byly to dobrý, za mě jako dobrý souboje, to, že to bylo emotivní a vyhrotilo se to ke konci, bylo způsobem, jakým to bylo pískáno, takže tomu bych nějak moc nic víc neříkal, ale myslím, že to byly všechny souboje, byly jako s absolutním respektem, takže to, jak se to pak vyhrotilo, bylo, to už jsem na hřišti nebyl, já vlastně ani úplně nevím, co se tam stalo, ale za tu dobu, když jsem tam byl já, tak ty souboje byly jako s respektem a vlastně nic, žádný zákeřnosti tam nebyly. Vám se teď v poslední době v lize příliš nedařilo, paradoxně možná ty nejlepší výkony jste předvedli dneska nebo v poháru se Spartou, tak čím to podle vás je, že na tyhle těžké zápasy se dokážete vyhecovat, vlastně ten výkon vypadá úplně jinak než třeba v těch ostatních? Tak je to pardon, určitě o přístupu, o našem přístupu, ale už jsme si k tomu v týdnu řekli, že prostě to, co se stalo, už se nesmí opakovat v Boleslavi a prostě už na tréninku bylo znát, že vlastně ty detaily a ty různý souboje, že vlastně už ten tým víc žije i tím tréninkem, i směrem k tomu zápasu, že jsme vlastně tomu dávali na tréninku všechno a ono pak to člověka odmění v zápase v 97. minutě, že dá góla vlastně, takže základ byl položen na tréninku, řekli jsme si k tomu jako kabina něco a doufám, že takhle bude pokračovat, protože tohle je jeden bod, ale my musíme zvládnout hlavně další zápasy po repauze. No a věříte, že právě tento bod proti těžkému soupeři vám může pomoci do těch dalších zápasů? Jo, určitě věřím tomu. Snad se to trošku uklidní, ale my musíme takhle bojovat každý zápas, ne aby to bylo zase jeden zápas, jo, jeden zápas, ne, tohle pro mě je takový bod navíc, tady úplně pro nás nešlo o to, jak to dopadne, ale o to, aby jsme vlastně si dodali sebevědomí tím, jak budeme bojovat a tím, jak budeme dřít, vlastně, že na tom hřiště necháme všechno a jenom v tom musíme pokračovat do dalších zápasů, aby to tak bylo i potom v následujících zápasech. Utkání, respektive ten bod zařídil Viktor Olatunji, který se teď možná v těch předchozích zápasech trošku trápil, tak jaký je to fotbalista pro vás, jak moc vám pomáhá, protože je silný na balonu? Jo, tak Vicky to udělal jako při té gólové situaci výborně, ale nešlo ani o ten gól, dneska, což předtím jsem úplně nařilo, taky si s ním kluci starší promlouvali, jako Rambo a Teo, aby prostě, že to musí dát víc i v té, když nemá balon, aby prostě dřel a to není jenom o Vickym, to bylo fakt o všech, takže Vicky to dneska obměnilo gólem, a za což jsem rád a jemu to snad pomůže a bude takhle makat a dřít a pomáhat nám těma gólama dál, doufám. Teď mě napadá, nevypisovali jste nějaké speciální prémie, protože vy jste samozřejmě ex-slávista, teď jste na tvrdo v Liberci, ale Matěj Valenta, Filip Prepsl, hráči, kteří hostují vlastně ze Slávy v Liberci. Byla nějaká motivace? Já teda jsem nic nevypisoval, ale pokud kluci něco řeknou v kabině, tak myslím, že se na tom nějak můžeme domluvit, ale nebylo to v kabině téma, protože já zatím, když jsem vždycky něco řekl, že něco vypíšu před zápasem, tak jsme to nezvládli, takže jsem pokorně neřekl ani slovo o tom. No. Dobrý večer, je Café Sport. Jak to vypadá s vaším kolenem, protože
jste si ho držel tak jako, jo, nevypadalo to pěkně úplně. Jo, já jsem už nemohl, už jsem měl křeče, jak jsem byl vyčerpán, jak jsem šel do výskoku a nestihl jsem to stlumit pokrčením, takže jsem dopadl na proplý koleno a tak uvidíme, snad to bude, teď to bude ledovat a snad to bude dobrý v neděli na srazu, se na mě kouknou doktoři a věřím, že to bude dobrý. Ještě jedna věc, viděl jste tu penaltu nějak, tu odpískanou teda, a jaký na ní máte názor? Já jsem byl hned vedle, vlastně jsem byl za džíglim a po 5 minut předtím tam byl úplně stejný souboj, který se pustil a pak rozhodčí zničil nic písne takovouhle penaltu, která za mě určitě nebyla, ale on to tak viděl, on se tak rozhodl, nic no. Nevím, co bych tomu řekl, jako, my s tím nic nenaděláme, už je po zápase, on byl rozhodčí, vlastně se s ním ani nešlo moc bavit, protože prostě jasně řekl, že se s námi bavit nebude a že to tak viděl a tečka, že mu to VAR potvrdil, takže když to vlastně schválí VAR, tak člověk nemůže říct vůbec nic. Ještě poslední věc, vy jste říkal, že sice ty zákroky všichni byly s respektem, ale takovýhle zápas je přesně pro vás, ne? Jo, takováhle tak sranda. Jako. Bylo to heclý, fanoušci, celý stadion vlastně fandil, půlka nám, půlka Slávy, že tribuna Sever prostě vytvořila zase neuvěřitelnou atmosféru, ale všechno to bylo s respektem, jak jsem říkal, takže za to jsem vděčný a když jsou takovýhle souboje, tak je to super a pak prostě rozhodčí zničený třeba odpíská faul, takže pak člověk ani neví, jak může, jak nemůže. Ale bylo to, bavilo mě to, jak jste říkal, ty souboje mě bavily, takže za mě dobrý.